tiskové konferenci, požádám o zhodnocení Kuska pana Tomajka. No, my jsme se hráli, já si myslím, výborný zápas. Hráli jsme dobře. Škoda, že jsme nedali víc gólů, to nás trošku limitovalo to proměňování šancí, ale jinak za výkon jsme hráči určitě pochválili. Spokojenost s bodem, nebo jste si přijeli pro víc? Tak jsme rádi, že jsme získali s dvouma, pardon. Aspoň dva body, protože v penaltách jsme ještě nevyhráli letos, takže i to je taková pozitivní věc, bych řekl. Děkuju, domácí Kamil Pokorný. No tak Olomouc je mužstvo, který svým výkonem ukázalo, že patří tam, kde je teďka momentálně v tabulce, a trošku se na ní zapomíná, protože se furt mluví o Ústí a o Chomutovu, a Olomouc je určitě stejně dobrá, ne-li v současné době lepší, jak některý z těch mužstev. My jsme měli výborný nástup, první tři minuty, jezdilo nám to, dali jsme tyčku, tlačili jsme se do brány, pak nás srazil ten gól. Tam prostě musí přijít obětavost od hráče a musí skočit do rany, to jsem mu vytkl, protože takhle se to nedá hrát, my musíme bojovat, hrát s obrovským nasazením, a to mi tam chybělo při té brance. A pak Olomouc převzal otěže zápasu a podržel nás Hrubec a zpátky do hry nás vrátil ten gól. Šťastný, kdy hráči měli za úkol ze všeho střílet, ze všeho se tlačit do brány, a Tomáš Forst to tak vzal a prostřelil gólmana Kašika, který má vynikající statistiky a výborně chytá, takže jsme byli rádi za 1-1. Ve třetí třetině si myslím, že jsme tu hru trošku srovnali. Olomouc už nebyla tak suverénní, ale přesto svou kvalitou se dostávala do šancí, a my jsme hrozně rádi za bod. A trošku mě mrzí, měli jsme dva matchboly v těch nájezdech, že jsme to neuhráli i pro takovou tu psychiku, protože my s těma nájezdama máme taky problém, ale nakonec ta kvalita soupeře, na jedné straně kvalita soupeře, na druhé straně bod s ním získaný, takže jsem spokojený. Kamile, protáhli jste tu sérii zápasů, kdy bodujete. Je to před derby s Jihlavou pozbuzení velký pro tu psychiku hráčů? Derby s Jihlavou až v sobotu, my se díváme na středu na Beroun, teďka zítra zregenerujeme, uděláme trénink a připravujeme se na Beroun. A co se týče té psychiky hráčů v kabině? Tak je určitě je to lepší než na začátku, kdy hráči neodehráli špatný zápasy a dřeli a nepřišel žádný zisk, nepřišlo nic bodového, takže to určitě bylo ubíjející. Teď je ta atmosféra rozhodně lepší a myslím si, že se to v některých momentech odráží i na ledě.